So the second talk is going to be a discussion of 3 separate sets of experiments that are all related but distinct. Takže druhá přednáška bude o 3 různých experimentech, které jsou trochu odlišný, ale v zásadě řeší tu stejnou věc. The first will be to examine viral loads, that is natural viral titers in Varroa-resistant versus Varroa-susceptible bees. Ten první experiment se zaměřil na to zhodnotit množství infekce virů u včel, které jsou rezistentní a které jsou náchylné k varoáze. An immediate concern when examining differences between bees in terms of viral load is what other things could be confounding your experiment. A tím prvním hlavním problémem, když porovnáváme míru infekcí viry mezi dvěma populacemi včel, je položit si otázku, jaké jiné faktory ještě se na tom můžou mít vliv na ty viry. So one might expect viruses to affect honeybee gene expression, but you might also expect Varroa destructor to affect honeybee gene expression. How do you separate those two? Takže můžeme předpokládat, že na expresi genů včely má vliv jednak infekce viry a jednak samotný roztoč Varroa. Takže otázka, jak odlišit tyhle dva vlivy. As a first step toward understanding that, the second set of experiments will explore mite-infested and mite-uninfested bees from 2 different populations. One, Varroa susceptible in Maryland, the other Varroa resistant in Texas. Takže aby rozlišili ty dva vlivy, tak to je ten druhý experiment, tam porovnávali míru založený viry 2 populací včel s roztočem Varroa a bez roztoče Varroa. Bylo to na včelách náchylných k varoáze z Marylandu a na rezistentních včelách z Texasu. Eric, as a note to you, I may, from shorthand, just out of habit, I may refer to mite plus and mite minus, but that means mite infested or not. V té prezentaci se používá mite plus, jakože ty včela jsou zamořená roztočí, a mite minus, jakože jsou bez roztočů. The third set of experiments is on bees that are verified to be mite-free, that is, bees that were taken upon a closure and verified to emerge from cells that did not contain Varroa mites. A ten třetí experiment zahrnoval včely, které nebyly vystaveny roztočí Varroa, to znamená, jsou včely, které byly sledovány, vyběhly z těch buněk a nebyly parazitovány varoázou. So in part 3, it's all mite-minus bees. Takže v experimentu 3 to bylo všechno včely bez roztočů. However, they have been deliberately injected with deformed wing virus or a control injection of buffer solution 1. Takže všechny ty včely v tom třetím experimentu byly buď uměle infikovány virem deformovaných křídel, tímž injekcí, a nebo byly kontrolní, nebyly infikovány. So this work began because I wanted to test the hypothesis that Varroa-resistant honeybees might also be virus-resistant. Takže s těma experimentem začal proto, protože chtěl testovat hypotézu, zda jsou Varroa-resistentní včely zároveň rezistentní vůči virům. So we're going to be looking at latent viral loads and gene expression in 2 different phenotypes, one Varroa-resistant, one Varroa-susceptible. Takže tady podíváme na latentní infekci viry a expresi genů u 2 fenotypů včel. Za první včel, které jsou rezistentní vůči varoáze, za druhé včely, které jsou náchylné k varoáze. I did this work in collaboration with Dr. Jay Evans and his very talented assistant Don Lopez at the USDA Beltsville Bee Lab. A tuhle práci udělal spolu s profesorem Evansem a s jeho velice talentovaným spolupracovníkem Lopezem z včelí laboratoře amerického ministerstva zemědělství.
In some, young adult bees were captured upon a closure from Varroa-resistant colonies, that is, colonies thriving without chemical treatment for Varroa, and Varroa-susceptible colonies, that is, colonies weak and dying with high levels of Varroa mites. Takže v čem tenhle experiment spočíval? Vzali mladé právě vylíhlé včely z dvou typů včelstev. Jednak z varroa-rezistentních včelstev, to jsou včelstva, která skutečně prosperovala, ačkoliv byly samozřejmě šučema a byly bezléčivý. A pak ze včelstev, které byly náchylní k varroáze, to znamená, byly to slabá a umírající včelstva s vysokým zamořením. From each colony, multiple bees were captured in 5 milliliter cryovials and snap frozen in liquid nitrogen. V obou případech byly ty včely do kontejneru a byly zmraženy. They were then shipped on dry ice to Beltsville, Maryland for RNA extraction and reverse transcription PCR. Byly pak převezeny do laboratoře Ministerstva zemědělství na extrakci RNA a na PCR. We first evaluated deformed wing virus titers comparing Varroa resistant to Varroa susceptible. Jako první sledovali infekci virem deformovaných křídel u včel nalevo, který byly rezistentní, a napravo, který byly náchylní. So you're looking at a y-axis of log-fold difference in viral titers, and you can see the range in Varroa resistant and the mean level in Varroa resistant compared to the individual B levels of deformed wing virus and the mean level in Varroa susceptible. Takže na ose Y tam je vidět ta infekce virem deformovaných křídel a ty včely nalevo je tam vidět ten rozsah infekce u těch varroa-rezistentních včelstev a napravo ten rozsah té infekce u náchylných včelstev. So I was actually quite astonished that the results were this clean. Bylo skutečně dost ohromen, když viděl ty výsledky, že jsou takovýhle rozdíl tady. So we thought perhaps this only applied to deformed wing virus, so we decided to look at black queen cell virus loads in the same way. A tak s podobným způsobem se podívali i na infekci virem černého matečníku. Once again, you can see that there is a very significant difference between the latent viral loads in Varroa susceptible and Varroa resistant colonies. Zase vidíme statisticky významný rozdíl mezi infekcí viry varroa-rezistentních včelstev a varroa-náchylných včelstev. And the same thing holds for cashmere bee virus as well. A to samé platí i pro kašmírský virus. Next, we decided to look at transcript abundance for some key immune genes that we thought might be related to viral resistance. So for those of you who are familiar with Drosophila melanogaster immune genes, you know that EATR is one of the cellular immune defense genes responsible for phagocytosis of pathogens. Takže dále se podívali na transkripční aktivity některých genů, které si mysleli, že by mohly nějak souviset s tou varroa rezistencí. A pokud jste obeznámeni s genetikou u octovinky, tak tam je gen, který se jmenuje EATR, a tenhle ten gen EATR hraje velice důležitou roli v kontrole buněčné imunity a fagocytózy. Remarkably, EATR is significantly and reproducibly downregulated in Varroa resistant compared to Varroa susceptible. To je velice zajímavé, ta exprese toho genu je významně nižší u varroa-rezistentních včelstev než u těch náchylných k varroáze. We also looked at NIMC2, another important cellular defense gene and an ortholog of a gene by that name in Drosophila. And as before, NIMC2 is expressed at lower levels in Varroa-resistant bees compared to Varroa-susceptible bees, suggesting that this transcriptional response in Varroa-resistant bees, this downregulation, may be an indicator of the virus-resistant phenotype. A to jsme udělali i s jiným genem, s genem
C2, který se také nachází u octovilky a taky je to gen, který je důležitý pro půdniční obranu. A opět viděli, že u varroarezistentních včelstev je aktivita tohoto genu prokazatelně nižší než u včel, které jsou náchylný. A to znamená, že snížená aktivita toho genu NIM-C2 by mohla být indikátorem rezistence proti virům. This is a heat map or a clustering diagram showing higher viral loads in bees collected from Varroa-susceptible colonies when compared to Varroa-resistance colonies. The VS colonies all showed relatively high transcript levels for the cellular immunity genes EATR and lower levels for the antimicrobial peptide hymenoptesin. So most of the Varroa-susceptible samples are at the top of the screen. Most of the Varroa-resistant samples are at the bottom of the screen, showing that this clustering algorithm accurately assigns Varroa-susceptible and Varroa-resistant phenotypes based upon these gene expression levels. And I apologize, Eric. Takže tohle je slouková analýza, která ukazuje rozdíl mezi varroa-odolnými včely a včely, které jsou náchylné k varroáze. A bylo tedy vidět, že včely náchylné k varroáze mají nižší aktivity genu ITER a mají vyšší aktivitu genu ITER a mají nižší aktivitu antimikrobiálního peptidu hymenoptesin. A je tady, jak vidíte z toho obrázku, ten shlukový algoritmus rozřadil ty včely na varroa náchylné, to jsou ty v té horní polovině, a varroa rezistentní, jsou v té dolnější půlce, a to znamená, že tyhle dva indikátory dokáží rozlišit mezi těmi dvěma fenotypy těch včel. So the darker colors are higher expression levels for higher transcript abundance. Okay, so we have high transcript abundance of hymenoptesin here, lower levels here. We have higher transcript abundance of viral loads here, and higher transcript abundance of EATR up here. Takže ta aktivita těch genů je vyznačena podle tmavosti těch buněk. Je tam vidět, že úplně dole vlevo včelstva rezistentní vůči varroáze mají tu vyšší aktivitu toho peptidu hymenoptesin a naopak ty náchylná včelstva ty měly zvýšenou aktivitu genu ITER. Okay, now we're going to move on and we're going to look at comparing mite plus and mite minus bees in Maryland and Texas colonies. Teď k druhému experimentu, který srovnává včelstva, které jsou a nejsou infestovaná roztočí varroa. I did this work in conjunction, with again Jay Evans, but also Radhika Katani and her colleagues at Harvard. A tahle práce proběhla opět s panem Evansem a také s panem Katani a jeho kolegy na Harvardově univerzitě. Although she was at the University of Illinois Urbana-Champaign when we did this work. Capped brood from Varroa-infested colonies in Maryland and Texas were monitored, and at emergence, workers were assigned to one of two groups, bees emerging from cells with mites and bees emerging from cells without mites. Takže v tomto experimentu sledovali vyhnocí se dělnice a ty vyhnocí se dělnice rozřadili do dvou skupin. Jedna, které byly parazitovány roztočem varroa, a druhá skupina, které nebyly parazitovány roztočem varroa během jejich vývoje. Multiple bees from each colony and each mite condition were pooled together for RNA extraction and subsequently RNA sequencing. A ty všechny byly použity společně k extrakci RNA a sekvenování RNA. And the way this was done is I would cut out pieces of brood from colonies and ship them to USDA in newspaper at room temperature, making sure that the brood was of the right age so that the bees would not emerge until they got to Maryland. Takže dělal to tak, že vyřízl takové malé části s plodem, zabal je do papíru a poslal je do laboratoře a musel dělat tak, aby ten plod měl správné stáří, aby se
včely vylíhly a jak bylo v té laboratoři. The RNA sequencing was conducted on an aluminum machine at the University of Maryland. Sekvenování RNA proběhlo na univerzitě v Marylandu. And the height of the bar graph indicates the number of RNA sequences or RNA reads that map to a particular genomic database. For instance, the blue reads all mapped as homologs of one or more viruses. Conversely, the reads in orange are reads that map to the honeybee genome. Reads in OGS map to ribosomal RNA sequences. Takže tady v tomhle grafu ta výška těch sloupců značí schodu v prohledávání databáze, takže ty modré sloupce ty spodobňují schodu s viry, ten žlutý sloupec s genomem včel. Correction, I'm sorry, I misspoke. So the green is ribosomal RNA sequences mapping to the SILA database. The red maps to the official gene set in honeybees. A ty červené jsou teda genom včely a ty zelené jsou, tuším, RNA včel. So I want to point out a couple of things. So you'll see that there are higher viral counts, that is more RNA reads, match viral genomes in mite-infested bees in the Maryland samples. U těch zamořených včel z Marylandu je tam opravdu vysoký procent těch virů. And you'll note that in the mite minus samples in Maryland and the mite minus samples in Texas have about the same viral load. A všimněte si, že to procento těch virů u včel z Marylandu a jeho včel, který nebyly vystaveny roztočům, je víceméně stejný. In the mite-infested bees in Maryland, the viral loads are up. Conversely, in the Texas mite-infested bees, the viral loads are almost undetectable. Všimněme si taky, že u zamořených včel z Marylandu je velice vysoký procento virů, ale u texaských včel, které jsou rezistentní, tam ty viry byly prakticky nedetekovatelné. This illustrates that in greater detail. These are the raw data counts, that is the raw number of reads that contain viral homologs. So, for instance, in colony 309 from Maryland, there are 33,000, almost 34,000 viral reads. In mite minus colonies in Maryland, 32,000 here. Texas 26,000, that's not statistically different. Tady jsou prostě čísla počty těch readů, těch virů. A všimněte si, že u těch včel, který nebyly vystavený roztočí varroa, tak je to nějakých 34 000, 32 000 a 26 000 a v tom není statistický významný rozdíl. By contrast, the mite-infested bees in Maryland have much more viral load, orders of magnitude higher titers of virus than do the Texas mite-infested bees. A naopak, u včel, které byly zamořený roztočem varroa, ty náchylní včely z Marylandu měly řádově mnohokrát větší zamoření než varroa-rezistentní včely z Texasu. So it appears that the Texas bees are a little different than the Maryland bees. Takže se zdá, že ty včely z Texasu jsou odlišné než ty z Marylandu. So we clustered all reads from all samples, and they illustrate a couple of important patterns. Takže udělali sluchovou analýzu a přišli na několik důležitých vzorců. So you'll note that the lighter colored yellow goes together. The darker the color, it gets grouped together, and identity is red. Když si všimnete, že ty barvy jsou slukované dohromady a shoda je červeně vyznačena. So you will observe that if you match all the reads in the mite minus samples to all the genes expressed, that is all the transcripts
in the RNA sequence data sets, all the Maryland samples are most alike. The mite plus and the mite minus in Maryland look very much the same. The mite minus in Texas look a little more like the Maryland, but they're different. And the mite plus in Texas are completely different than the Maryland mite plus or mite minus. Takže si všimněme, že ty náchylné včely z Marylandu se tam zhlukly dohromady v pravém dolnějším rohu toho grafu a byly si velice podobné. A na druhou stranu ty včely rezistentní z Texasu, ty jsou po stranách nahoře a byl tam výrazný rozdíl. And I would emphasize that this is overall transcript covariance, not just viruses, but all genes. A chci ještě zdůraznit, že tady jde o celkovou kovarianci těch transkriptů. All of the transcripts listed here were differentially regulated in mite plus versus mite minus bees in Maryland and Texas honeybee strains. And these are all with p-values less than 0.001. A takže tady jsou uvedeny všechny transkripty genů, které se statisticky významně lišily mezi marylandskýma a texaskýma včelama. A všechny, co jsou tady uvedeny, tak měly p hodnoty větší než 0,001. And the top two in bold also have a false discovery rate lower than 1%. A těch, kteří jsou vyznačení tučně nahoře, tam bylo FDR pod 1%. These gene identifiers all pertain to the first official genome data release from the Honeybee Genome Sequencing Consortium. Všechno tohle to uvedeno podle toho prvního sekvenování genomu včely medonosný. Okay. Subsequently, we have improved the genome with more data and better algorithms and superior gene models. And this is all good, but it means that you have to take data from the first genome release and map it to subsequent genome releases. A vylepšili to o to, že používali jiné nové algoritmy a nové genové modely a data z nových sekvenovacích projektů, ale znamená to taky, že museli přemapovat ty údaje z toho starého prvního sekvenování genomu včely na ty pozdější. So to illustrate how this makes life more complicated or creates headaches, I'll point out what happened. Abych vám jen ukázal, jak je to složité a jak je to prostě strašná otrava dělat, tak tady je ukázka. For instance, this gene, this so-called gene from the first genome data release, with subsequent improvements, it was decided that that was not an actual gene, but a pseudogene. And so it was removed from the OGS 3.2 database. It's not there. It's missing from 3.2. Takže všimněte si, že třeba ten třetí gen odzora, který byl uveden v té první verzi toho sekvenovaného genomu, už v těch následujících verzích ve 3.2 nebyl. Zjistilo se, že to není gen, ale pseudogen a proto musel být vyřazen. By comparison, this transcript, it was subsequently determined, actually arises as a combined transcript of two different genes. Ano, pak se ukázalo, že tam uvedený gen ve skutečnosti vzniká koprodukcí dvou jiných genů. Okay, so it's really interesting that we have these 11 genes and they're moving in different directions, or most of them are, in comparing the Maryland and Texas samples, but what are they doing and how do we find out? Takže teď vidíme, že tady máme 11 genů, které se prokazatelně lišily mezi texaskou a marylandskou populací. A teď je otázka, co ty geny přesně dělají a jak to zjistit. To elaborate, we don't have much direct functional evidence for any genes in the honeybee genome. Problém je ten, že u včely medonosné máme velice málo informací o fungování a drahách většiny těch genů. Instead, we rely upon homology with Drosophila and other organisms that have more functional annotation of their genes. A místo toho spoléhají na údaje od jiných organismů, jako je třeba u stomilka, kde tohle bylo studováno, je to známo.
taking advantage of orthology or ortholog groupings across species and using the wonderful hymenopteramine tool, it's possible to determine what these honeybee genes are probably doing. A z použití ortologie a použití nástroje hymenopteramine můžou tedy přiřadit k těm jednotlivým genům jejich předpokládané funkce. So some of the more important things that I can briefly describe to you from this data are that you see things that make a lot of sense in terms of viral resistance. So the mTOR signaling pathway and autophagy are involved in the immune response and cellular apoptosis, particularly in Drosophila in response to viral pathogens. A je tady vidět, že studují některé velice zajímavé funkce těch genů, například ten třetí gen zhora, ten hraje důležitou roli v autofágii a programované buněčné smrti, která je také důležitá jako odezva na virovou infekci. You remember we described how the gene expression patterns in the Texas mite-infested bees were dramatically different from the Maryland bees, and one of the things that's completely different about the two is that you have a transcription enhancer, a transcription factor that binds to DNA and causes transcription of RNA being differentially regulated between these samples. Další zajímavá věc, která se zcela lišila mezi marylandskými a texaskými včelami, byla aktivita tohoto genu, který způsobuje, že transkripce DNA probíhá jinak. You also have apidacin, another of the antimicrobial peptides present in the honeybee genome, and another apidacin, both differentially regulated between these sample sets. A mají tady taky dva typy apidacinu, což je antimikrobiální peptid, který se taky vyskytoval v jiných mírách v těch obou včelích populacích. And just as we had the mTOR signaling pathway involved, we also see that we have the toll signaling pathway involved. And again, this is part of the innate immune response, and in Drosophila correlates with response to pathogens, including viruses. A tady zase vidíme aktivitu genů, které souvisí s buněčnou imunitou, podobně jako je to u například octomilky. You also see a couple of genes that are involved in lifespan in the adult honeybee. Vidíme to taky několik genů, které se podílí na dlouhověkosti dospělých včel. And finally, you see a gene involved in neuronal signaling, sensory signaling. A pak tu tady na závěr vidíme ještě jeden gen, který hraje roli v neurobiologii té včely. So I also want to point out that the correlation between this study, the work I just described, and an earlier study using RNA microarrays shows remarkable coherence between the Maryland samples and the previous study. A ještě bych chtěl zdůraznit, že existuje velice silná významná korelace mezi tímto jejich experimentem a studií, která byla už dříve publikována s použitím toho sekvenování RNA. It's rare to see a Pearson's correlation coefficient so high in a biological study. Nestává se často vidět takhle vysoký koeficient korelace. However, the resistant Texas bees are anti-correlated to the Navajo study and the Maryland expression patterns. Ale ty včely, které byly rezistentní, tak ty nekorelují s výsledky té předešlé studie. Okay, so we've talked about latent viral loads, and we've talked about a little bit of work describing the potential interaction of mites and viruses. So to move it to the next level, we wanted to do deep RNA sequencing on bees that were assuredly mite-free. Takže už jsme se podívali na latentní infekci viry a na RNA sekvenování a teď to chtěli ještě dodat na další úroveň a podívat se na rozpletání dopadů včel a roztočů, včel, které byly infestovány a které nebyly. And again, this involves direct injection of either a virus or a control buffer solution in bees. A tentokrát ty včely buď dostali injekci z virů formovaných křídel, anebo
kontrolní roztok. So, the hypothesis was that honeybees, characterized as phenotypically resistant to Varroa destructor, could also be resistant to viral pathogens vectored by Varroa mites, but we wanted to avoid the confounding factor of Varroa infestation. Takže hypotézou bylo, že včely, které vykazují fenotypickou rezistenci vůči varoáze, by také mohly být rezistentní vůči virům, které Varroa přenáší, ale museli zařídit, aby jim do těch výsledků nezasahovala ta samotná infestace těma roztočí. I collected multiple brood samples from 6 colonies characterized as Varroa resistant and 6 colonies characterized as Varroa susceptible and shipped those brood samples to Maryland. Takže odebral několik vzorků z 6 včelstev, které byly buď rezistentní nebo náchylné k varoáze, a poslal je do Marylandu. The Maryland people exhaustively examined the brood that I had shipped to them and removed white-eyed pupae from the capped brood. A lidé v Marylandu se podívali na ten plod a odstranili ty roztoče. The white-eyed larvae that were obviously free of Varroa infestation were set aside in both sample sets. A kukly s bílými očima, které byly bez roztočů, tak ty byly dány stranou v obou vzorcích. So, RNA was extracted from pooled bees from each sample and each treatment and pooled for sequencing. Ty včely z těch jednotlivých skupin byly sloukunuty dohromady pro extrakci RNA. Sequences were trimmed, quality filtered, and aligned to the bee genome and viral genomes. Takže ty sekvence byly ostříhány, vyfiltrovány a nařazeny k včelímu genomu a ke genomu viru. Differentially expressed transcripts defined as a log-fold 2 or up-down regulation compared to normalized standards were compiled for virus by bee interaction analysis. A tam, kde se aktivita genu lišila o log 2, tak ty pak byly použity na studium interakce viru a včel. There's an image of the bees that have been virally injected, and as you can see, they're incubated and allowed to continue to develop. Tady vidíte inkubaci včel, které byly infikovány virem deformovaných křídel a bylo jim umožněno dál se pokračovat ve vývoji. Okay, so again, this looks, it's a little fuzzy, I apologize, but this is comparing viral loads, in this case deformed wing virus loads, in these various samples. And you can see that upon viral injection, and the viral injection is red, some samples move way up, other samples hardly move at all. Takže tady vidíte infekci viru deformovaných křídel u včel, které byly experimentálně infikované, a vidíte, že u některých došlo ke zvýšení a u některých se to skoro vůbec nezměnilo. You also see that mean viral loads are real low in some colonies and remain low in some colonies, whereas in other colonies, viral injection causes a dramatic escalation in viral load. Také vidíte, že u některých včelstev byla ta infekce viry skutečně nízká, s tím, co u jiných způsobila ta infekce, aby to jako vyletělo hodně nahoru. Colonies G2, G5, B2 and B5 were selected for deep RNA sequencing. A tak vybrali skupinu 4 včelstev G2, G5, B2 a B5 na sekvenování RNA. And we didn't do all of them because we only had so much money. A bohužel nemohli udělat všechny, protože měli omezený zdroj financí. So again, this colony was selected for sequencing, this colony was selected for sequencing, this colony was selected for sequencing, and this colony was selected for sequencing. Takže ty zvýrazněné včelstva, první, 4., 5. a 6. zleva byly vybrány pro to sekvenování. Now this slide, again, this just uses RT-PCR, not RNA sequence data, but this is comparing eater normalized expression in these samples to hymenoptacin expression in these samples. Tyhle dva grafy zase srovnávají expresi genů ITER a hymenoptacin v těch infikovaných červených včel a u těch kontrolních modrých včel. Remember, we earlier correlated lower eater expression, that is those below the total sample mean, as being associated with Varroa resistance,
and we associated higher hymen uptacin levels with Varroa resistance. Vzpomeňme, že posledně už jsme našli vztah, kde nízká exprese genu ITER byla vidět u varroarezistentních včelstev a varroarezistentní včelstva měla taky vyšší expresi hymenoptecinu. So this is an image showing response, that is gene expression, in response to just phosphate buffer solution injection, comparing susceptible to resistant. This is just PBS injection. A ten graf nahoře zobrazuje ten dopad, ten vliv, který mělo kontrolní ošetření, jenom roztokem bez viru. Na dolnější ose jsou vidět včely, které jsou náchylné k varroáze, a vlevo včely, které jsou rezistentní. You can see it's very closely centered to a line x equals y. Vidíte, že je to hodně blízko, ten rozptyl je velice malý a to velice blízko linie x rovná se y. And there's very little divergence off that line in either direction. A ty body se vzdalují velice málo od té linie. By contrast, resistant injected with virus versus susceptible injected to virus, and there's much more divergence. Naopak, když ty včely byly infikovány viry, tak tam byl daleko větší rozptyl. So we generated approximately 400 million Illumina reads, and we assigned samples to many different categories based upon their expression of certain genes or their characterization as resistant or susceptible, and whether or not they received virus or phosphate buffer solution. Takže proběhli Illuminu 400 milionkrát a rozčlenili ty jednotlivé geny do kategorií podle infekce virů a podle toho, z které populace pocházely. So, for instance, note that it will be possible for us to look at genes that are upregulated in the resistant that received a viral injection and downregulated in susceptible that received a viral injection. Tak si všimněme, že tímto způsobem je možné vidět geny, jejichž aktivita se zvýšila, je vyšší u rezistentních včelstev, a geny, jejichž aktivita je snížená u náchylných včelstev například. And we can do the same for those that received a phosphate buffer solution, comparing those upregulated and resistant to those downregulated and susceptible. A to samé je možné udělat pro včely, které byly ošetřeny kontrolním roztokem. Similarly, we can look at those that were upregulated in both susceptible and resistant when they received a virus injection, only 6 of them, compared to 202 that were downregulated in both susceptible and resistant upon virus injection. Upon PBS injection. A je možné taky identifikovat geny, které u jejich byla aktivita zvýšená při infekci viry a zvýšená při injekci toho kontrolního roztoku. It's very difficult to take all this data, which is very intense and extensive, and derive meaningful information from it in a reliable way. We chose to use gene ontologies, that is a controlled vocabulary, to help us decipher this complex data. Takže ono je velice složité pracovat s tolika datami a proto se rozhodli použít metody genové ontologie. So from here on out, I'm going to be relying upon comparing honeybee genes to their closest ortholog in other organisms, principally Drosophila, and using the gene ontology description of what that gene does in Drosophila and what functions it has and where it is in the cell, and using that to define what the honeybee genes are likely doing in these various comparisons. Takže tady budu spolíhat na to, že ty určitý geny plní podobné funkce u octomilek a u včel a pomocí těch známých funkcí u octomilek můžeme odhadnout jejich funkci u včel. Looking at these particular genes here, those differentially regulated in all of susceptible and resistant in response to virus and PBS, and those up and down regulated when given only virus or only PBS. Takže zaměřili se na tyto geny, které jejich aktivita se zvýšila nebo snížila při infekci viry nebo tím kontrolním roztokem. 5 minutes? I'm going to skip over this one. I'm going to move along. Tohle přeskočíme. Okay, we're going to look at up and down regulated in PBS injection and viral injection. Look, the enrichment in those genes that are upregulated in response to phosphate buffer
and resistant versus susceptible. Takže to jsou geny, které byly, jejichž aktivita se zvýšila u rezistentních včelstev. You see that isoprenoid biosynthesis and metabolism are differentially indicated by the statistical analysis. Amino sugar metabolic process, aminoglycan metabolic process, and molecular function, oxyreductase activity, monoxygenase activity, and chitin binding, among others. Mimo jiné tady byly rozdíly, statisticky významné rozdíly v genech, které jsou užité pro metabolismus a biosyntézu, a taky geny, které jsou strukturální a hrají roli ve vázání kytinu a tak dále. So all these changes are in response only to injection with a sham buffer, not virus. So if we see this later, we know this is meaningless. This is not indicative of a viral response. To jsou geny, které byly, již aktivita byla zvýšená u včel poté, co došlo k injekci tím kontrolním roztokem, takže víme, že při dalších studiích, že tyhle geny pro nás nejsou významné. So instead of looking at lists, we can use the Revigo tool to look at a visual image that assigns these various Go categories to semantic space, and the size and color of the dots represent the log difference between resistant and susceptible. So the most important are blue and big, and the more marginal indications are red and small. Takže můžeme to projevit tady Revigo analýzou, a ta tady zobrazuje regulaci genů, která se lišila mezi včelami, které byly infikovány virem a které byly infikovány jenom kontrolním roztokem a jsou vyznačeny modře tam, kde byl ten největší rozdíl. And this is the same thing, just a different Go category. The previous was Go biological process, this is Go molecular function. A tohle jsou geny jiných kategorií, které tam jsou zobrazeny? The first was biological process, this is molecular function. A ten první graf jsme viděli, ten byl v biologických procesech, ten druhý o molekulárních funkcích. Okay, so to skip over some of the more dense list data, now let's go compare the genes that are upregulated and resistant versus susceptible, 762 of them. And I won't give you the list because the list would take like 10 slides to show. It's a huge long list. So, do you see how different this image is from the phosphate buffer solution image? Takže teď se podíváme na geny, jejichž aktivita byla zvýšená po infekci virem deformovaných křídel, a nebudeme procházet těch všech 770 genů, které tam bylo, ale všimněte si jenom na tom obrázku, jak se to liší od toho předchozího obrázku s tím kontrolním roztokem. And again, these are all in response to deformed wing virus injection. A to jsou všechno geny, které reagují na tu experimentální infekci tím virem deformovaných křídel. So some of the things echo what we've seen before. Wound healing, response to wounding. Takže jsou tady funkce, které už jsme viděli u toho předchozího slajdu, jako odezva na zranění, zastavení krvácení a tak. This is molecular function differences again in the resistant versus susceptible with DWV injection. A to jsou zase rozdíly mezi aktivitama genů, který plní molekulární funkce po infekci tím virem deformovaných křídel. And again, we can talk about things that are echoing what we've seen before. Threonine, peptidase, endopeptidase activity correlated with immune system regulation and activation, same with serine hydrolase activity. And the other thing that I want to point out is that there's zero overlap with Go category enrichment in the phosphate buffer solution injection. A tady jsou zase vidět Revigo analýza. I need to break that up, don't I? You want to just back up and separate it? Yeah. So the most important thing to cut to the chase is in both the molecular function data, which is here, and in the biological process data, which is here, there's zero overlap between the virus injection and the PBS injection. Takže je důležité, že mezi těma dvěma slajdy, které zobrazují
tu expresi genu molekulární biologické funkce, je tam nulový překryv. And perhaps the same occurs with the downregulated genes in R versus S? No. In fact, there is a single go category enriched. A pravděpodobně to samé se děje u genů, jejichž aktivita je snížená po infekci tím virem deformovaných křídel. I just want to, again, there they are compared side by side, and the number of categories pared down so that it's not so dense. But you can see that they're absolutely different from one another. A tady vidíme zase porovnání těch dvou kategorií a vidíme, že jsou skutečně výrazně odlišné. And we can dig deeper if we care to, but I think you're probably fed up with it, but I will pull out a few. This is a manual annotation of genes up in low versus high deformed wing virus bees. And again, you're seeing the same sort of thing that we saw before, just with more detail. Phagocytosis, DNA-directed RNA polymerase, wing disc development. Deformed wing bees, anybody? Learning, memory, defense response, immune response, phagocytosis, part of the toll receptor pathway, defense response. Anyway, the future work is to zero in on which of these is actually responsible, or which of the many among them are actually responsible for the phenotype. Takže jsme tady viděli zase další výčet genů různých funkcí, které by tam hledaly, a cílem další práce bude identifikovat, které konkrétní geny konkrétně tam hrají roli v tom rozdílu mezi těmi dvěma fenotypami těch včel. So the goal is to continue to develop a population of honeybees with robust genetic resistance to viruses and understand the mechanisms of that response. Takže ve zkratce cílem je pokračovat s chovem populace včel, která je rezistentní vůči virům, a pochopit, které mechanismy vedou k této rezistenci. Thank you very much. Děkuji.